Ta hodina, dobrý den, jsem velmi ráda, že mohu přivítat účastníky posledního z naší série webinářů a že tedy tohoto webináře se ujal kolega z našeho Centra pro otázky životního prostředí, což je magistr inženýr Petr Pavelčík. Petr je naším mladším spolupracovníkem, zabývá se však velmi důležitým tématem hodnocení ekosystémových služeb a biodiverzity, což v našem centru je jedno z témat takových vlajkových. A kromě toho se věnuje taky praktickým projektům na místní úrovni, a to v oblasti environmentálního vzdělávání anebo i revitalizace krajiny. On to možná o sobě řekne potom sám. Dnešní téma tohoto semináře se zabývá vlastně výsadbou stromů někde na místní úrovni nebo v obcích, ale současně tuto výsadbu stromů zasazuje právě do kontextu toho, té klimatické změny a možností, jak tedy vlastně přispět k vázání uhlíku tak, aby vlastně nespůsoboval ty nepříznivé vlivy. Takže já už nebudu tady trošku blábolit, ale předám slovo opravdovému odborníkovi na toto téma a prosím Petra, aby tedy své téma uvedl, a děkuji moc teda za to. Takže dobré dopoledne. Já bych se tady nejdřív pokusil si připojit prezentaci. Tak. Doufám, že to je již vidět. To je v pořádku, že to vidíte. Teď to vidíme v tom prezentačním modu perfektně, díky. Výborně. Pardon, já ještě než začneš, chtěla bych ještě připomenout ty, kdo by se rádi tedy registrovali na to naše závěrečné setkání, které bude už v pondělí, tak to prosím učiňte co nejdříve, protože my napjatě sledujeme, jestli budeme mít dva účastníky nebo 40, takže trošku se ta organizace od toho taky odvíjí. Takže pardon, že přerušuju a už končím. Tak výborně. Zdravím všechny účastníky z Masek nebo z jiných obcí a dalších subjektů, kteří asi máte zájem o výsadbu stromu nebo ochranu klimatu, a rád bych právě v tomto tématu udělal takové jako základní představení toho celého rámce, ale pak to tak hezky všechny ty věci se měly propojit na konci nebo v té druhé části, která se věnuje samotným výsadbám, samotným stromům v krajině a toho, jak to propojit právě s ochranou klimatu úplně aktivně a úplně konkrétně. Ještě tak krátce ke mně. Vlastně se zabývám profesně, nebo zabýval jsem se ochranou přírody a revitalizací krajiny, ať už v neziskovém sektoru nebo ve státní správě, tak později ochranou klimatu, světovými projekty a k tomu různými osvětovými aktivitami, které s tím souvisejí. Bylo v posledních letech a teď poměrně úplně nedávno jsem se stal členem týmu Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy a dál spolupracuji například s organizací CI2, která vlastně osvětové projekty v České republice poměrně jako začíná nějakým způsobem zavádět a víceméně jsou zatím pilotní realizace, ale už jsme se posunuli dál, takže uvidíte tam vlastně už, že ty některé projekty fungují nebo jsou realizované, a určitě vy se budete mít možnost připojit nebo toto dále zajímat a se taktéž nějaký projekt u vás domluvíte, že by bylo možné realizovat. Tak. Ty hlavní témata vlastně, víme, že se mění klima, má nějaké dopady a současně samozřejmě v návaznosti na to jsou řada aktivit pro ochranu klimatu. Velmi krátce bych jenom představil, jaké jsou typy opatření, co se dá dělat ve venkovském prostoru právě, jak souvisí adaptace a mitigace, jak se dá propojit s krajinou. A pak ta druhá část, ta, co asi vás zřejmě zajímá nejvíc, protože to bylo v názvu a je to opravdu to klíčové a to praktické, a tam budou i ty příklady, jsou ty osvětové projekty, zejména jsou to výsadby stromů, v tom případě tady tohoto
našeho tématu, příklady projektu a je tam nějaké schéma, které to vlastně České republice podporuje. Nicméně, aby to bylo pro vás zajímavé, tak bych velmi rád ukazoval nějaké příklady už i v té první části. A abychom to měli takové jako živé, tak vlastně tady taková publikace, která vydala i agentura Koníkovec a věc CEIDO, aby jsme prospěšná společnost, je úplně nová. Ona, vám to takhle zkusím ukázat, ona se sice jmenuje se města sídelní krajina v době změny klimatu, nicméně přestože to částečně pojednává o městech, tak ta publikace se vlastně dotýká krajiny jako takové. Ono dneska i v obcích máme řadu ploch, které jsou zpevněné a je tam řada komunikací a dalších součástí té krajiny, která je v podstatě už dost urbanizovaná. Například zejména ve středních Čechách, ale i jinde v naší krásné zemi. Takže ta publikace není opravdu jenom pro města, ale ten záběr je širší. Já bych vám tady v rámci té prezentace rád bych vám tady z toho ukazoval takové jako maličké ukázky a té publikaci zajímavé je to, že to není taková další brožura, že se mění klima, že jsou nějaká opatření nějakého typu, ale je tam takový opravdu velmi konkrétní přehled a ten autorský tým si s tím dal docela velkou práci. Je to určitě teda pro starosty, zastupitele, úředníky nebo další aktéry rozvoje obcí. A třeba pan starosta nebo paní starostka si mohou vzít tady tu publikaci a ta tabulka je taková velmi návodná. Řeknou si třeba, že budou stavět nebo rekonstruovat například mateřskou školku nebo budou potřebovat zrevitalizovat nějakou část, která navazuje na tu samotnou zastavenou část obce. A teď se tady podívají, co teda budou řešit zeleň, budou řešit stavbu, takže budou řešit konstrukce, budou řešit povrchy té stavby, budou řešit okolní plochy a tak dále. Takže je tady těch opatření několik desítek a opravdu jsou tady konkrétní příklady. Pak jsou tam podmínky, které je potřeba, aby ty opatření, když je chceme realizovat, jaké by měly splňovat podmínky a předpoklady. A pak jsou tam ty přínosy, tomu se dostaneme dál, má tam pak ty ukázky v dalších slidech. Takže Petře, pardon, já tě přeruším. Našla jsem tu publikaci na webu a v chatu je tedy odkaz na ní, takže se můžete na to klidně podívat. Skvěle. Já to mám pak v prezentaci taky, ale samozřejmě už můžete případně se dívat předem. Tak, velmi stručně jenom změna klimatu. Můžeme se podívat, jak se to vyvíjí v posledních desetiletích. Ten obrázek je poměrně zvláštní pro mě, protože tak nějak jako úplně bývá zvykem, že nejtepleji vlastně na jihu a tady vlastně vidíte na jihu v obrovské Moravy a Dyje, samozřejmě na jihu je Šumava, takže tam se to oteplení, které jsme zažívali v posledních letech, je malinko nižší, ale obecně prostě to oteplení tady máme, takže je potřeba s tím pracovat. A ty prognózy, zatím ty předpovědi vědeckých modelů vycházejí tak, jak ty předpovědi jdou, možná se otepluje ještě malinko rychleji, takže tady vidíte nějaké prognózy, oteplení může být menší, větší, ale rozhodně bude velkou pravděpodobností pokračovat, takže je potřeba na to reagovat. Poměrně známe jsou ty dopady, ty, které už jsou, víme o nich, nebo které nás čekají, které jsou predikované a budou velmi pravděpodobné, ať už se to týká zemědělského hospodaření, které už dnes se potýká s problémy, ještě větší problémy zažíváme v oblasti lesnictví, vodní zdroje, sucho a ekosystémy jako takové, zejména některé horské jsou ohrožené, nebo právě třeba smrkové monokultury. Další dopady, jako jsou požáry, vegetace, opět ty nárůsty tam jsou. Teď si dělal takovou analýzu pro Liberecký kraj, kde vlastně se ukazuje, že ty nárůsty jsou ve stovkách procent v posledních 10 letech. Nejsou to ještě velké plochy, ale to riziko velmi roste. Tak, to jsme si řekli, jaké problémy asi už vidíme, vnímáme a můžeme očekávat. A pak je ta druhá strana, a to je vlastně to, jak na to můžeme reagovat. Ochrana klimatu jako taková, samozřejmě těch úrovní celá řada. Některé věci nebo typy, opatření, aktivit se dají dělat zejména na místní úrovni, což je to vlastně, co dneska zejména tady budeme si ukazovat. A i ta místní úroveň, je tam úroveň jednotlivce, komunity, organizace, pak samozřejmě tím úroveň státní, která některé rámce a podmínky nastavuje, tam samozřejmě je to důležité, aby to šlo v souladu.
A pak tu mám ty základní principy. Základní principy jsou adaptace a mitigace. Pokud jste slyšeli, tak je to moc dobře, už se ty slova poměrně používají, ale současně se setkávám s tím, že řada lidí prostě ty slova nepoužívá, dá se o tom mluvit samozřejmě jinak, se to dá popsat, než tady těmi slovy, které jsou relativně jako ještě cizí, neznámé nebo nové. Dál si to ukážeme. Potom vlastně jsou důležité konkrétní příklady opatření a sdílení dobré praxe. A v neposlední řadě je potřeba, nebo je důležité zvyšovat vůbec to povědomí celkové veřejnosti, a to nejenom jako široké, ale i odborné, protože mnozí architekti nebo řekněme jiné profese, které mají velký vliv na to, nakolik se dnes ty už známé principy realizují v praxi nebo zavádějí do konkrétních investičních a jiných projektů, tak prostě zatím se třeba s tím tématem tolik nesetkali, nebo k tomu mají jenom omezené množství právě příkladů, jak dobře postupovat. No a zapojení místních aktérů, to je to klíčové, toto vlastně spojuje všechno dohromady na té úrovni obcí a hospodaření v krajině, řekněme. Tak tady ještě ta publikace jednou vidět. Už jsme o tom mluvili, takže to můžeme se posunout dál, aby jsme to stihli všechno. A to je takový slide, který navazuje na to, že je ta zeleně opravdu velmi důležitá a je velmi užitečná zejména, jak ve městech, tam je teď ten trend zelené a modré infrastruktury velmi silný, tak samozřejmě v krajině a v obcích. A za chvilku vám ukážu proč. Kdyby se zdálo, že v obcích a v krajině máme spoustu zeleně a nepotřebujeme možná už ani další. A tady je taková jako jenom hra s těmi symboly nebo s těmi tématy. To jsou ty vlastně základní pojmy, kdy se pohybujeme, ať už jsou to ty fyzikální jevy v atmosféře, skleníkové plyny a záření, které pohlcují. A pak je ta sféra lidské činnosti, což jsou fosilní paliva zejména, kterými se uvolňují velké množství skleníkových plynů, které se díky těm činnostem využíváme vlastně ty paliva na tady ty uvedené a mnohé další samozřejmě aktivity. No a pak je vlastně ta přírodní sféra, kde máme rostliny, které naopak pohlcují oxid uhličitý a samozřejmě jsou tam i další skleníkové plyny, které nějak tam interagují a celé jako je ten koloběh uhlíku a my do toho vstupujeme s tím naším příspěvkem, který je relativně malý proti tomu množství uhlíku, které je uloženo, řekněme, v pedosféře, v atmosféře, ale ten systém je nějak vyvážený, takže v okamžiku, kdy se do toho vstoupí takovým příspěvkem, tak ten příspěvek každý rok, no se to pak kumuluje, takže pak už ty dopady opravdu mohou být jako značné. Tak, mi to tady nějak nejde přehodit. A to určitě. Dobré. Tady ještě takový obrázek, který když třeba mám besedu se studenty z střední školy nebo nějaké vyšší základ, jak si ukazujeme vlastně to na takovém obrázku, jsou tam vidět opět ty skleníkové plyny, a to, že se vlastně pohlcují do vegetace, taky třeba dobytek emituje ty skleníkové plyny, metan. A pak to celé samozřejmě v atmosféře nějakým způsobem interaguje se slunečním zářením a dalšíma složkama. Tak, to bylo jako jenom velmi stručný jako průřez, řekněme, toho, co je v tom, je ten základ, no to je poměrně složité a komplexní, takže nemůžeme zabíhat do detailů. Ale ty dva principy, jak k té ochraně můžeme přistupovat a co s tím klimatem se dá dělat, je vlastně snižování emisí skleníkových plynů, což je vlastně ta mitigace. To je jakoby mitigation anglicky, z anglického pojmu je to jako předcházení nebo zmírňování toho, co vlastně jako přichází. To je nějaká spíš prevence. A ta druhá část těch aktivit je adaptace neboli přizpůsobování se změnám, které už přichází a vlastně my musíme, nebo měli bychom dělat oboje, protože musíme reagovat na to, co se děje, jak ta krajina a to klima se mění a aby se to nezhoršovalo ještě více, tak je potřebné se zabývat i tou mitigací. Tak. A jednak úplně konkrétní příklady. Mitigace, když chceme omezit emise, tak je potřeba snížit spotřebu energie například, takže zateplíme budovu a nebo také tam uděláme předokenní žaluzie, když už to stavíme, tak tam zabudeme ty konzoly, aby se to pak dalo jednoduše ovládat a aby když potřebujeme, aby tam nešlo nám opravdu to teplo ani těmi
okenními otvory, tak to prostě můžeme takhle odříznout se od toho horka venku. A mimochodem správně postavený, dobře navržený dům, aspoň podle kolegů, architektů, urbanistů, by měl být schopen si tu pohodovou a příjemnou vnitřní teplotu udržet i v případě tady těch vln veder, které zažíváme v posledních letech poměrně častěji. Takže klimatizace by neměla být u novostavěných staveb vůbec potřebná. A to navazuje na ten spodní obrázek. Tady vidíme adaptaci. Tam vlastně je to adaptace proto, že ten dům na tom spodním obrázku nějakým způsobem ochlazuje sám sebe tím, že je tam vlastně třeba zelená střecha nebo je tam vegetace kolem toho domu, která ho může částečně zastíňovat. Ale adaptační opatření taktéž ochlazovací, když už jsme u toho domu, je samozřejmě klimatizace. A to je právě třeba z hlediska mitigace to nejhorší, vůbec co může být. Takže pak je to opět v té brožuře, jsou tam právě vyhodnocení těch opatření a tyhle ty typy všechny tam najdete. Je tam vyhodnocení jak adaptačních opatření třeba zrovna té klimatizace, jak ona působí negativně na to, protože emituje další skleníkové plyny, spotřebová energii. A je tam vyhodnocení právě třeba i zateplování a tam je třeba je tam i upozornění. A opravdu tady ta konkrétní tabulka na těch stranách 21 až 20, 21 až 29, může být taková kuchařka, ale tam opravdu i upozorněno na to, když třeba budete pracovat s někým, kdo projektuje a třeba úplně se tím nesetkal, nebo prostě to bude řešit někdo jen tak na svém soukromém domě, tak samozřejmě nestačí ten dom jenom zateplit. Je potřeba řešit současně větrání, jak to mikroklima toho domu se výrazně zhorší, pokud tam nebudeme větrat a má to pak třeba negativní zdravotní dopad. Takže těch jako souvislostí je celá řada. Určitě doporučuji si na ty opatření tady podívat, protože vám to může hodně konkrétně pomoct. Je to pak jako velmi, velmi dobře využitelné v vaší praxi, ať už v rámci řízení obce nebo realizace projektu, ať už ve volné krajině nebo ve veřejném prostoru nebo na těch stavbách. Tak. Už jsme to vlastně tady zmiňovali, adaptace, mitigace. Adaptace to je vlastně přizpůsobení se změnám počasí, vlnám horka, dalším dopadům, které vlastně zažíváme. Není to jenom v obci nebo ve městě, ale je důležité právě uvažovat i o krajině jako takové, protože krajina samozřejmě zaujímá maximální plochu. Se týká jako plošného rozsahu těch dílčích využití krajin, tak krajina volná, zemědělská vlastnická je to maximum a tam vlastně ty opatření mohou hrát taky významnou roli. Ať už jsou to třeba vodní prvky nebo různé protierozní a další opatření, ale i třeba způsob hospodaření v lesích. Ale současně se té krajiny dotýká i mitigace, což vlastně jsou to opatření, která vedou ke snižování emisí skleníkových plynů. A krajina volná, to, jak se vlastně v ní hospodaří, nebo jak se vlastně využívá šířej, má velmi významný vliv na tady ten aspekt. Takže opravdu i to, jak se hospodaří v lesích, nebo jak se to území využívá i v té urbanizované části, jak velkou část toho území v podstatě zabetonujeme různými splněnými plochami, nebo jestli tam je nějaká vegetace, opravdu to hraje roli. A když se pak vypočítávají emisní inventury, tak jako základem příspěvku vlastně změny využití krajiny k emisím skleníkových plynů je to, jestli ta krajina je zastavěná, nebo je zemědělská, nebo je lesnická. Když se zalesňuje, tak samozřejmě to podporuje to, aby se tam polcoval uhlík, oxid uhličitý se navazuje a biomasa potom je vyvázaný z toho systému, takže nemůže působit na oteplování. Pokud by byly nějaké dotazy průběžně, tak můžeme zodpovědět, samozřejmě můžeme pak to nechat na diskuzi, když budete mít konkrétní poznámky a podobně. Tak, dostáváme se do toho venkovského prostoru už konkrétněji. Už jsem to jako takhle zhruba jako nastínil. Jednak samozřejmě samotné prostředí těch vesnic jako takových nebo obcí, což je ten prostor, který vlastně je urbanizovaný, přestože ne v takovém rozsahu samozřejmě jako ve městech. Tam můžeme řešit adaptace na úrovni veřejných prostranství, zeleně, které v těch obcích je poměrně většinou dost.
ale samozřejmě i ty záměry v těch sídlech, územní plán a další faktory pak mohou hrát velkou roli, co se ve kterých plochách může realizovat. A adaptační záměry ty mohou být buď jako podpořeny, nebo naopak výrazně stíženy. S tím se potýkají třeba mnohá města, ale některé obce, které třeba chtějí realizovat zeleň, řekněme, na zemědělské ploše, může to být nějaký prvek solitární zeleně, nebo vegetační pás, nebo remízek, nebo alej, nebo cokoliv. V okamžiku, kdy pan architekt, který zpracoval ten územní plán, jak si napsal do ploch, že je orná půda nebo i trvalé travní porosty, napsal tam zemědělské využití, tak tam vlastně legálně nejde udělat ani nějaký vegetační prvek, opravdu povolit tam zeleň na využití území, nebo tam není možné třeba zrealizovat rybník, což je hodně důležitá část adaptace krajiny na změnu klimatu. No a pak z toho vyplývají už ty ekosystémové služby. Místní aktéři, kteří vlastně v obcích, že jo, v hospodaří, se tam pohybují, tak na to mají velký vliv. A ta krajina pak poskytuje určitou úroveň, nazývá se to ekosystémové služby. A je to vlastně takový koncept, který nám ukazuje, že nejenom zemědělství je zdrojem produkce, ale to, jak se hospodaří na zemědělských plochách, zejména na zemědělském půdním fondu orné půdě, má významný vliv třeba na zdržování vody, na to, jakým způsobem s tou vodou se hospodaří a jak vlastně ta půda může fungovat i v dalších aspektech. Je tam i ten protierozní aspekt, například. Tady vidíte ty adaptační efekty. Vlastně máme tam v té publikaci takovou škálu a u každého opatření v té tabulce vidíte vlastně, jaký adaptační efekt a pak i ty další aspekty, to, které opatření podle těch barvných kostiček opravdu napomáhá, aby se to zlepšovalo nebo aby ta adaptace fungovala. Tak. A tady vidíme takový zajímavý snímek, aspoň z mého pohledu je to velmi zajímavý, protože asi jste slyšeli o efektu městského tepelného ostrova. V Praze je vždycky o několik stupňů tepleji nebo v velkých městech obecně, zvlášť v létě. A pak to sálání z těch budov vlastně pokračuje až do noci, takže v podstatě ani v noci si obyvatelé nemohou vyvětrat pořádně tím oknem. Ale tady vlastně vidíte na snímku Libereckého kraje z jednoho horkého letního dne v loňském roce teplotu povrchu ze satelitního snímku. A co je na tom jako zajímavé, samozřejmě je tam vidět ta velká města, to jsou ty tmavě oranžové plochy, to jsou ty centra měst, pak ty další plochy v těch městech jsou ty takové běžné městské plochy, už je třeba nějaká zeleň, je nějaké bydlení, takže už to není tak úplně jen zadlážděné, jako je centrum Liberce například. Ale co je hodně zajímavé a co je vlastně to, co je napsáno vlevo, tak ještě před 2-3 lety tenhle snímek byl relativně o hodně více modrý, čili chladný. Ale on, jak vlastně se otepluje, jak se i mění využití krajiny, tak vlastně ten tepelný ostrov se nám takhle jako rozlézá do krajiny. Takže už to není jenom záležitost měst, ale vlastně dnes už i ve venkovské krajině musíme počítat s tím, že ta krajina se nám otepluje, že už to není jenom otázka toho, že ve městech opravdu je ta plocha nepropustná i pro teplo, i pro vypařování, že ochlazování zelení, i pro vodu. Ale vidíte, zejména v jižní, ale i na oblasti Frýdlantska a v jižní části toho kraje, je tam i řada ploch, které prostě jsou, to jsou zemědělské plochy, kde třeba už byla sklizeň a dnes to působí tak, že vlastně se to velmi, velmi přehřívá, ten prostor. Takže je o to důležitější vlastně i ve volné krajině už dnes pracovat s tím, že je důležité tam ty opatření nějakým způsobem promýšlet a třeba tam dostávat tu zeleň země od těch zemědělských okrsků, kde ta zeleň může hodně chybět. Tak. Tady máme nějaké konkrétní příklady adaptace. Vlevo vidíte několik z té tabulky, takový průvodce tou dnešní prezentací, několik typů opatření, které se dají dělat v rámci adaptace. Oni mají tady i přínos mitigační. To vidíte vlastně v té tabulce dole v těch 4 barevných kostičkách, plus 3, tam je to vlastně vyhodnocuje efekt adaptační a plus 2 je
efekt mitigační, taky poměrně silný, prostřete na té stupnici maximum, co v té publikaci používáme. A vidíte tam tři druhy opatření, které vlastně napomáhají, to jsou příklady nahoře vpravo, a pak ta tabulka samotná vypadá tak, jak vidíte dole, tam vlastně je tam popis toho opatření, co se jedná v těch kostičkách černých, jsou tam opravdu konkrétní příklady, jaké konkrétní opatření to může být. A jsme si zrovna vzali tu krajinu jako takovou hospodaření, takže a lesnické hospodaření i vlastně péče o rovnou půdu nebo hospodaření zemědělské má významný vliv. A pak je tam vlastně napsáno, jaké jsou předpoklady a pak třeba tam ještě dál vzadu, vidíte, pak v té publikaci jsou třeba podmínky. Například u toho lesnického hospodaření, což tady není vidět na tom slajdu, je napsáno, že jednou z podmínek, aby to takhle mohlo fungovat, aby se na ten les třeba samovolně mohl obnovovat, aby byla přirozená obnova lesa, to je další generace postupná, tak bude potřebné zajistit prostě ochranu těch sazenic, anebo ten stav prostě z párka té zvěře zejména, musí být jako nějaký přiměřený, protože pokud ten tlak na ty sazenice je příliš velký, tak prostě ta zvěř to sežere. A pak ten les se prostě nemůže sám obnovit. Takže těch aspektů je celá řada. Opět díky tomu, že to takhle přehledně kolegové zpracovali, tak je to velmi dobrý podklad pro různé typy opatření nebo vůbec třeba hospodaření nebo dalších aktivit, které v té krajině a v té vesnici se běžně dějí nebo se dějí z času na čas, když je to nějaká investiční záležitost, ale pokud to člověk už takhle jako má ten přehled k dispozici, tak si může tam šáhnout a vždycky se podívat na to, jakým způsobem se to dělá třeba jinak, než se to běžně dělávalo v desítkách let v minulosti, úplně běžně to je zajeté, jde se podle šablony, udělá se projekt, tam se vlastně opráší ten starý, dají se tam nové souřadnice, nové rozměry, změní se popis, ale když zůstane stejný typ konstrukční vlastně základu té stavby, tak těžko ta se pak může nastat. Tak, tady ještě jeden snímek v infračerveném provedení. Tady vlastně jsou vidět teploty těch povrchů na nějaké ulici. A je tam, tohle teda je v Brně, jsou to okolnosti, ale ono to až tolik nevadí, protože ten asfalt se zahřívá všude stejně. Takže pokud máte v vaší vesnici nějakou ulici a nějaký vodní tok, což tady vidíme uprostřed, tak to se to chová podobně. A vzadu vidíme vlastně zeleň. Když ta teplota venkovní, tuším, byla v kolem 30, už mi byla 34 stupňů, tady v ten konkrétní den, kdy to v CzechGlobu, v tom ústavu výzkumu globální změny vyfotili, tak je tady vlastně vidět, nakolik ty prvky zeleně v té krajině mají ten efekt na to, pokud teda je nějaká voda samozřejmě, aspoň malinko přítomná tam, kde má být, tak to mohou ochladit do těch zhruba 25 až 30 stupňů Celsia. Pardon, já si jenom potřebuji zapnout tady nabíječku. Abych se vám neodpojil. Tak. Jako systémové služby jsou právě i to ochlazování, tam je i ta voda. Tak. Takže to byla část, která se týkala adaptace. Pak máme tu druhou složku, jenom se přizpůsobovat té změně, která přichází a samozřejmě počítat s tím a připravovat se na to, co bude, ale současně se snažit zmírňovat ten rozsah těch dopadů nebo toho oteplování nebo změny klimatu, ale ono to v podstatě většinou je do těch extrémů a i do toho oteplování nebo teplejších period. Tak tady vlastně, tam jsme měli spíš hospodaření a tady máme spíš jako výstavbu a je tady ale i provoz budov, protože ten provoz tím, že potřeba zejména energii, tak má významný vliv na tu mitigaci. Je tady opět hospodaření v krajině. Zase jsme to zmiňovali. Tady je to v tom širším smyslu slova, že nejenom záleží jenom na tom, jestli mám jaký má způsob využití orné půdy, ale je tam vlastně důležité i to, jaké vlastně plochy se vůbec jako nacházejí v té krajině. Jak jsou velké ty půdní bloky, zase jsou třeba rozděleny, jsou nějak členěny. A pak vlastně tam ta zeleň hraje tu roli i tu mitigační. Vidíme tady ty mitigační efekty na té škále těch
pěti různých typů efektů. Tady je to spíš zaměřeno v těch prvních třech bodech, týká se to vlastně budov. Ať už provoz budov, čili úspora provozní energie, když učiníme určitá opatření, anebo jsou to takzvané smazané emise, to znamená, že když já ten dům stavím, tak vlastně už tím, jak ho stavím a z čeho ten dům stavím, tak velmi zásadně ovlivním, nazývá se to uhlíková stopa, ale v podstatě jde o ty emise, o to, co tam zůstává, jaké množství skleníkových plynů muselo být někde jinde vypuštěno na to, abych si mohl vlastně postavit ten dům třeba z betonu nebo z oceli, nebo vlastně většinou z kombinace těchto materiálů a dalších. A nebo když to bude dřevostavba, tak vlastně tam naopak se zabuduje uhlík, který někde vyrostl v lese a nespálí se to dřevo, nebo nevyužije se jinak, ale zůstane prostě svázáno, takže naopak ten efekt může být až kladný těch dřevostaveb, nebo využití třeba jenom aspoň části dřevěných stavebních konstrukcí. Obnovitelné zdroje energie jsou asi jasné, to jsou vlastně zdroje energie, které nepochází z fosilních paliv. Opět se to dá využít většinou spíš jako na budovách v dnešní době nebo v různých zařízeních, které vyrábí energii jinak než z fosilních paliv. Opět jako systémové služby, což pro příklad opět jako většinou to je služby zeleně nebo vody, které poskytují ať už prostoru obcí tím, jak působí na to klima, na to místní mikroklima, anebo vlastně tím, že třeba zeleň váže ten uhlík nebo CO2 z atmosféry, tak je to ten pozitivní efekt mitigační. A hodně důležitá samozřejmě třeba infiltrace, které zeleně hodně napomáhá, ať už zadržování vody jako takové a pak odpařování, když je horko, anebo vůbec infiltrace pak do podzemních vod, na což má zeleň taky velmi, velmi kladný vliv, na třeba lesní zeleň, ale i trvalé travní porosty. A nakonec i na rovné půdě, když se střídají plodiny, které jsou mělce kořenící a které jsou hluboce kořenící, tak opět podle toho, jaký je to samozřejmě typ půdy, kolik ta půda je, má retenční kapacitu vysokou nebo střední nebo nízkou, tak všechny tyto opatření nebo způsoby hospodaření mohou přinášet i jiné efekty a možná někdy důležitější, než je to samotné třeba dřevo. Nebo to, že se tam vypěstuje třeba seno na tom trvalém travním porostu. Ono to všechno souvisí, takže ty funkce jsou samozřejmě důležité všechny. Ale tady nejsou tolik vidět, ty, které nejsou produkční. Přitom jsou v podstatě základní pro to, aby ta krajina fungovala, jak potřebujeme, abychom tady mohli žít, tak jak jsme vlastně byli zvyklí do posud, že to fungovalo. Tak. Tady je příklad, který se týká opět zeleně. Mluvíme o ní teďka hodně, ale ono to dneska je na to zeleně hodně zaměřeno. Jdeme na tu vzrostlou, na dřeviny, na dlouhověkou zeleň. Tady vpravo vidíte některé další příklady, jenom tak, jako abyste si udělali obrázek, co tak asi najdete v té naší tabulce, v tom takové té rukověti, dá se nazvat možná rukověti, jak hospodařit v krajině, jak hospodařit v obci, jak to obec rozvíjet a jaké třeba používat postupy stavební, ale i další. Tak jsou tady vlastně solární zisky vidět, to znamená, že ten dům má nějakou orientaci ke světovým stranám, využije solární zisky na jaře, na podzim, v zimě. A pak samozřejmě na opačném konci spektra stojí ta odrazivost povrchu, tam to v létě nepotřebuje, aby se nám to přehřívalo, takže tam ta odrazivost je, to teplo se prostě nenasaje do toho povrchu, do té stavby. Tím souvisí samozřejmě tepelná sanace obálek budov, včetně střech, a to už se týká té rekonstrukcí stávajících objektů, takže tam též můžeme leccos udělat. A to koncepční dispoziční řešení budov jsem vlastně zmiňoval v těch solárních zisků, takže tam je to ještě šířeji pojato v celém tom, v té koncepci, jak ta budova je navržená, kde a jak stojí, jakou má dispozici. Tak to jsou ty příklady dílčí, které si tam můžete podrobněji pak prohlédnout v publikaci. A pak je tady jeden příklad konkrétnější, je tady vlastně zeleň, tady je to spíš jako napsáno jako na město, nicméně ono to úplně odlišné nebude ani v krajině nakonec, ale ani v prostoru venkovských sídel. Obecný princip, že to čerpání CO2 se vzduší možně proto kompenzovat emise z lidské činnosti. A to je vlastně taková jakoby služba ekosystému, je to vlastně jako systémová služba, je vlastně úplně zdarma, bezplatná, ale ona má poměrně velkou hodnotu. Když se to třeba ekonomicky propočítávalo, jsou studie, které
které právě hodnotí to, když ty emise prostě se takhle buď se ani nevytvoří, že máme tu mitigaci, že dokážeme uspořit energii, takže emise nevypustíme, nebo ne z fosilních zdrojů, anebo takhle ty emise v podstatě se pohltí díky přirozeně fungujícím ekosystémům, tak to v podstatě má významné ekonomické dopady, protože to pomůže zabránit řadě škod, které by jinak vznikly. A už jsou existují vyčíslení toho, například Světová banka, myslím, tuším v roce 2018 vydala poslední studii, nakolik ty opatření mitigační, adaptační, a zejména mitigační, mohou do budoucna přinést úspory ve škodách, zejména z přírodních katastrof, ale i dalších problémů. Celá řada dopadů, ať už se týká infrastruktury, zdravotnictví a dalších sektorů, vyplývá z toho, jak moc se bude oteplovat a jak moc budou ty projevy klimatu výrazné a jak budou rychlé zejména. Tak. Doufám, že to je pro vás srozumitelné. Pomalinku se posuneme do té druhé části a předpokládám, že mám skončit těch 60 minut, nebo to už je včetně diskuze myšleno? Jak to bude vyhovovat? Jak to vyjde? Je to potřeba prostě prodiskutovat. To znamená, pokud přetáhneme 60 minut, tak to nevadí, ale posunula bych se asi k těm praktičtějším věcem. Určitě. Už jsem za půlkou a už tady půjdeme do těch konkrétních projektů. Ještě tak 15 minut možná, si myslím, že ještě diskuze určitě s tím před 10. a pak samozřejmě po 10. hodině, jak to bude potřebné a jak vás to bude zajímat. Tak už jenom velmi rychlá adaptace versus mitigace, to je není to právě to versus, mělo by to být, že ty procesy se propojí, že se budou doplňovat. Ono mnohdy, jak jsme tam viděli v těch opatřeních, mnohdy ty opatření mají to plusko tady vlastně u té adaptace, u té mitigace, zraň má zrovna plus 3 obou těch dvou částí toho, jak to klima chránit, nebo se s tím vypořádávat. A opravdu je to důležité, aby to spíš se to podporovalo. Někdy to právě může mít ten negativní vzájemný efekt, protože já sice si třeba dám na dům klimatizaci, což je až to úplně konečné poslední v podstatě zoufalé řešení. Nicméně v tu chvíli jednak to teplo se prostě, ono se prostě, že jo, oteplí se vně toho domu, nebo když těch domů je tam spousta. A spotřebuje se energie, která zase někde jinde většinou, větší část energie se ještě u nás vyrábí z fosilních paliv, takže zase někde jinde přibudou skleníkové plyny. Tak to je příklad toho, jak to asi není dobře, aby to takhle jakoby šlo proti sobě. Tak. Tady vlastně vidíme právě jako konkrétní synergii, nebo to propojení těch opatření dotačního mitigačního v krajině, ale to teda není jenom pro tu krajinu, je to i pro to sídlo, protože pokud ta voda se tam jako zpomalí a částečně zasákne, nebo nám nestyčí tolik orné půdy do té obce, jako když tam nemám žádné takové pásy zeleně, tak je to opravdu opatření, které má řadu přínosů, ať už mitigačních nebo adaptačních, ale i protierozních, protipovodňových. Takže to je vlastně spíš ta adaptace. Mitigace je tam vlastně dostupná tomu zelení a tím, jak se zlepšuje stav krajiny a schopnost vázat uhlík. Tak. A tohle je vlastně, v podstatě už jsem to tady zmiňoval, takže pojďme dál. Opět tohle jsme už se na to dívali. A teď jsme vlastně už o těch offsetových projektů. Tady vlastně jenom ten princip, v čem spočívá. Offset tady v tom tematickém ranku, on má několik významů. Tematické oblasti klimatu znamená platbu, kterým někdo, kdo vypouští skleníkové plyny někde, třeba to může být nějaký podnik, nebo to může být jednotlivec, který třeba letí na dovolenou, nechce si tu dovolenou úplně odepřít, ale ví, že to není úplně pro klima skvělá aktivita, tak ten člověk může pak podpořit kompenzaci těch emisí, to znamená, jakoby, že se jakoby vyrovná to, že to někde ty emise vznikly, že někde jinde prostě se nevytvoří, nebo naopak se odčerpají pomocí úspor, anebo pomocí právě, že využívání fosilních zdrojů, nebo pohlcování CO2. To je vlastně ta dlouhověká zeleň. Nová dlouhověká zeleň, tak to ještě řekneme dál. Je to teda někde jinde, samozřejmě optimálně je, když ta úspora nebo to zabránění vzniku emisí vznikne tam, kde to, kde,
kde ten subjekt působí, to znamená přímo v tom podniku, nebo když člověk třeba tu dovolenou jeden nebo dva roky do té ciziny. Každý má možnost volby samozřejmě. Teď teda tu možnost volby úplně padne, ale to se asi úplně teda nemá, to je pravda, ale obecně jako ano, takže pak záleží na rozhodnutí každého. A to vlastně bylo tam, jak jsem dřív ukazoval, že i každý jednotlivec má možnost nějakým způsobem skrze své chování, skrze to, jaké preferuje, řekněme, i třeba potraviny, které nakupuje, nebo jaké zboží, z jaké části světa, nebo z jakého původu, jakého materiálu si pořizuje, tak ovlivňuje to i na úrovni jednotlivce, ale pardon, jsem odbočil. Takže ano, to je ten princip, že když nemohu sám snížit, to je takový doplňkový princip k tomu snižování přímo u toho zdroje, což je ten základ. A tady vlastně vidíme pak ten princip, jak to funguje. Takže ano, někdo tady špíní ovzduší, třeba jezdí hodně autem, nějaký důvod. Ale chce to nějakým způsobem aspoň odčinit částečně. Tak vlastně zaplatí nějakou částku někomu na nějaký projekt. Jsou ty offsetové projekty vlastně, kde je možné udělat opatření. Třeba se tam, tady je větrník, ale může to být jakékoliv opatření, které opravdu těch typů je řada, které pomáhá ty emise snižovat nebo naopak je prostě zahladí zpátky. Tak. A ty offsetové projekty nebo vůbec programy jsou jejich řada zahraniční. Nicméně my u nás v České republice jsme v řadě těch oblastí poněkud jako pozadu. I se týká ochrany klimatu nebo té diskuze, která už samozřejmě dnes se posunula hodně, ale řadu věcí ještě tady nemáme tak rozjetu jako třeba na západě Evropy nebo ale i v jiných částech světa. Takže ty zahraniční tady úplně neuvádím. Samozřejmě je to velmi snadno dohledatelné a kdyby někdo z vás chtěl kompenzovat svoji osobní uhlíkovou stopu, třeba cesty na dovolenou, tak můžete využít některou ze zahraničních portálů. A není to vůbec složité, dneska online přes internet, takže si můžete vlastně takhle zaplatit, podpoříte třeba nějaký projekt, který bude někde v Ugandě na to, aby nespalovali tam dřevo, ale aby si topili na nějakém spíš vařiči nebo jako vařili. Nebo se tam sází tak ty samozřejmě stromy. Ale já jsem se tam na tom podílel, na tady tom programu Snobujeme snižujeme CO2 a ten záměr byl tady přinést podobné schéma do České republiky, jakože tady takhle přímo to propojeno, přímo na konkrétní emise zatím nebylo. Takže to poměrně jako nová pilotní věc, nicméně už několik let se to jakoby testovalo a zkoušelo a už vznikly první projekty. Ty jsou zatím teda zaměřené právě na výsadby stromů a je to orientované na menší obce, což já věřím, že je pro vás právě zajímavé. Tak. Ten záměr tam je, tady budou vždycky nějaké fotky už z konkrétních realizací, abyste si udělali představu a další třeba najdete pak na webu, tam vám pak ukážu. Je to zaměřeno na opravdu na menší obce s tím, že tam jako takové vítané, když se zapojí přímo na to občané, spolky, pak je to společná akce té komunity a funguje to třeba jinak, než když si pozvu si firmu, která mi tam tu výsadbu prostě provede. Ale zaplatí si každou ceníkovou položku podle prostě rozpočtu a ta cena je poměrně jako pak už vysoká. A je pak otázka, jestli ty stromy, které jsou sice takhle jako jsou velké, mají obvod kvínku 12-14 cm třeba. Jestli tam vůbec jako přežijou, jestli ten materiál je tam vhodný a ty velké stromy jsou tam takové jako trošku opuštěné v tom, že vlastně nikdo není ten, kdo tam vlastní rukou se k tomu nějak přičinil, nikdo pak třeba tam nechodí se ani dívat a nikomu nezáleží úplně konkrétně na tom, aby ty stromy, ty jeho stromy nebo ty naše stromy tam vlastně prosperovaly. Takže osvědčilo se nám to a když to ještě se vrátím zpátky k tomu principu, tak je tam vlastně propojení adaptace opravdu na tom území obce a té mitigace. Tak. Jaké výsadby a proč jsou podporované v rámci tady toho programu? Podporované, myslím, teď finančně. Tak, princip toho offsetu je, že já nemůžu jakoby zaměnit vlastně kus za kus. Takže když mám někde les a ten vykácím a zasadím ho znova, tak nemůžu říct, že jsem tam udělal offset, protože to jsou stromy, které tam už rostly. Já vlastně jenom obnovuju to, co už tam bylo. Takže v principu by to měly být nové výsadby. Nové zakládané vegetační prvky, nikoliv nějaká náhradní výsadba, že někdo skácí nějaký strom a musí nahradit ho někde jinde jiným stromem, jak samozřejmě podle zákona o ochraně přírody a krajiny je v určitých případech nezbytné nebo potřebné. Pak samozřejmě zájem na tom, aby v té krajině byly zejména stromy, které jsou tam hodné a původní, aby tam nebyly třeba smrky, které už dnes se to už ví, ale prostě obecně ten princip, aby ty stromy byly schopné tam fungovat. Je třeba vidíte javory, které jsme sázeli nebo pomáhali připravit ten projekt a sázeli to občané u cesty obci Povrady u Prahy.
tak tam jsou třeba javory proto, že javor je poměrně náročná dřevina a je schopná dobře přežívat i takhle třeba u silnice, pokud tam má nějaké základní podmínky, což tam vytvořeny jsou a budou. Tak, pak ten pozemek by měl být ve vlastnictví samosprávy, což tady je splněno, protože vlastně tady ten pruh patří kraji, takže to je krajská samospráva, realizuje to sice obec, ale je to takhle v pořádku. A hledáme třeba i další cesty, jak do toho zapojit jiné subjekty, než jsou obce a než jsou kraje, myslím z pohledu jako vlastnictví, z pohledu vlastnictví toho pozemku. Samozřejmě pak, to už asi bylo na minulých novinářích prezentováno, bydlení v souladu s tím územním plánem se záměry v území. A takový projekt, který se realizuje, může mít třeba 20 až 50 stromů, je to pak samozřejmě záležitost individuální komunikace, to nefunguje tak, že byste se hlásil někam do nějaké výzvy, ale v podstatě se průběžně konzultují záměry obcí. Když máte projekt, který byste rádi realizovali, tak můžete poslat z prvního mailu nějaký jenom jednoduchý jako nástřel, záměr, kolik stromů, kam, jakých a proč to tam chcete realizovat. A vlastně, jestli to budete mít jako dodavatelsky, nebo budete mít jako pomocí vlastních sil. Tak. A jak to funguje potom jako technicky? Je to tak, že ty projekty, které vlastně se posoudí a přijmou, řekneme OK, tohle je jako zajímavý a možný projekt, který určitě je jako dobré podpořit, tak ten takové projekty se zařazují do takového seznamu, který pak je na webu nabízen vlastně jakémukoliv subjektu, který by měl zájem to podpořit. Podporují to třeba jednotlivci, kteří setují svoji cestu vlakem už dneska v České republice, to je novinka letošního roku. Si můžete připlatit třeba 1 korunový jízdence u Leoxpressu zatím teda, ale to je první vlaštovka. No a pak ty peníze se shromažďují a jdou na některý z těch výsledových projektů. Ale dost často třeba i podniky chtějí takhle udělat dobrou věc a třeba část těch emisí nebo konkrétní akci, konferenci, kterou mají offsetovat tu její stopu, ty emise, které přitom vznikly. Takže třeba se stane, že ten váš projekt podpoří jenom jeden subjekt a zaplatí celou částku. Tak. Asi to vidíte, tady můžeme jít dál, můžeme pak už se dostat té diskuzi. A těch přínosů je celá řada, samozřejmě to, že tady vysadíte stromy, tady třeba vidíte v obci Budyměřice se povedlo, že tam byl takové ošklivé území zanedbané, byly tam nějaké odpady, taková to bylo zarostlé rumiště, okraj mezi polem a cestou, která je tam nahoře, tam jsou vidět nějaké staré stromy, tam byla alej, ale samozřejmě už to prostě tady v té části bylo, tam vlastně už nebylo nic, tam už bylo jenom jakoby, tam to bylo zarostlé možná nějakými keři. Takže tam to zrevitalizovali, dokonce nasadili nové keře, tam ten rozpočet byl poměrně jako nasazený tak, že bylo možné podpořit i výsadbu těch keřů, protože vidíte, že ty stromky jsou menší, no to je mnohdy lepší, protože pokud to je ve volné krajině, není tam velké zatížení z hlediska nějakého třeba mechanického, že tam jezdí kolem toho vozidla a podobně. Ty stromy se mohou mnohdy jako lépe ujmout než ty velké stromy, které se dneska někdy sází, ale pak to jich nepřežije, protože prostě ten šok pro ten strom už je příliš velký v tom novém prostředí. Přizpůsobení toho stromu je mnohem horší. V tom okolnosti tady to sázek vlastně bylo hodně sucho, takže pak vlastně museli některé stromy přesto nahradit. Ale nahradili je, dneska už to tam pěkně roste, mám nové fotky, my ty projekty pak sledujeme, nebo sledují to kolegové. A samozřejmě ta obec musí pak dokládat to, že ty stromy pečují o ty výsadby, že ty stromy fungují. Je to pak v podmínkách smlouvy, která se uzavírá na poskytnutí té finanční podpory. Tak, já jsem už na konci, teďka si nejsem jistý, což je asi dobře, protože budou určitě nějaké dotazy. Jo, ještě tady vidíme ten portál. Tady vidíte ten portál, ten se jmenuje offsetujeme.co2.cz, takže už dneska, to je vlastně novinka, to nebylo od loňského roku, dokoliv může se tam podívat na výtku těch projektů, kde uvidí základní parametry těch projektů. Jak třeba vidíte, dva konkrétní projekty a pak třetí je takový jako obecný. Konkrétní projekty, které jsou v současné době v nabídce na tom portálu. Obec Jabloňov, tam je to stromořadí na Březejc. To je vlastně na Vysočině. To je podle takové polní cesty, tady ten obrázek je pardon, ilustrační, ale jinak tam dáváme obrázky většinou už přímo z té lokality. Tady vlastně vidíte obci Polarady, tam jsme viděli už jeden obrázek, ale to se jim povedlo
už zrealizovat druhou etapu. Tady vlastně, že ta částka není celá jako na to vybraná. Vidíte, že je vybraná zhruba polovina té částky, ale každý den tam něco přibude. A tady ta cena za jednu tunu, ta se může velmi lišit, záleží samozřejmě na tom, jak máte drahou ten projekt. To znamená, kolik prostředků vlastně vyčíslíte v rozpočtu. Ty projekty kolem těch 600 korun na tu jednu tunu, většinou to je tak, že si obec zasadí stromy jako tady v Pohradech, to lidi zasadí prostě sami a platí se víceméně sazenice, pak třeba kůly a pak, když se zadaří, tak třeba i pak na následnou péči se dá nějaká částka pak ještě alokovat. A je to pak opravdu individuální u každého projektu, takže pak se o tom, bavíte s administrátorem toho programu. A tady vlastně vidět, že ten projekt, který je dražší, tady vlastně ten projekt na Stromořadní na Březic bude realizován dodavatelsky, přestože vlastně ten rozpočet minimalizovat, budou tam menší stromky a podobně, ale přesto vidíte, že částka je vyšší. Samozřejmě takový projekt třeba pak trvá delší dobu, než se ty prostředky na něj sejdou. Takže samozřejmě je potřebné to zvažovat, ale opravdu ta zkušenost je taková, že když ty občané se na tom podílejí, nebo často mají zájem a chtějí se na tom podílet, když tam nějaká prostě parta nebo lidi, kteří se znají, tak si mohou tu akci užít. No, ty tam třeba jsou s dětma a pak to mají úplně hezký den, není to jenom o tom, že jdou pracovat, ale pak si třeba udělají opékání nebo cokoliv. Což teda teďka na jaře úplně v těch Pohradech nešlo, protože samozřejmě žádné opékání nebylo možné, nějaká akce, ale i přesto se mi podařilo to zasadit, to je jako výborné tady v té situaci, která byla na jaře, a nějakým způsobem zasázeli alej, takže díky za to. Tak. Petře, jestli už jsi skončil, já... Už jsem se vyčerpal. Já jsem tady úplně jako na trní. Děkuji, že jsi tady dal ten odkaz na ten web. My totiž tady máme například Vítka Hrdouška, který reprezentuje iniciativu Milion stromů. A zdravím Vítka, Vítku, čau. Mně jde o to, prosím tě, řekni na závěr, shrň, co vy vlastně nabízíte. Vy nabízíte nějakou kalkulačku, pomocí které si každý může spočítat svoje emise CO2. Nabízíte možnost, že vám nebo já nevím komu vlastně za každou jednotku těch emisí člověk něco zaplatí, a nabízíte taky to, že podpoříte projekty, kteří vám třeba nějaká obec jakoby nabídne, že by za ty peníze, které vy takto vyberete, vysadila alej stromů, nebo něco z toho nenabízíte? Teď mi prosím. Ano, ta nabídka je hodně široká. V podstatě všechno to, co si tady zmiňovala, nabízí CO2 a je schopná vykalkulovat, nebo je kalkulačka na webu mojeco2.cz, je web, a si člověk svoje osobní emise spočítat. A u těch podpor těch projektů v obcích, tak je to tak, že ano, sejde se nějaká finanční částka na transparentním účtu, je to vlastně všechno v podstatě velmi, velmi jako dobře možné sledovat. Jednak nejdřív to vidíte na tom portálu, offsetujeme, pak ta částka, když se na ten projekt vybere kompletní, tak se vlastně převádí na transparentní účet a tam pak vlastně se uzavírá smlouva s obcí, kde vlastně jsou stanoveny parametry té výsadby. A obec po uzavření smlouvy většinou realizuje, pak dokládá, že realizovala, a to je asi celé. Je to velmi jednoduché. Právě není tam žádná složitá administrace, není to žádný dotační titul, kde musíte vyplnit x formulářů, doložit několik nebo mnoho příloh. Samozřejmě pak, aby se zajistila souhlas v tom území, že se tam na té ploše toto může dít a že ta výsadba má perspektivu, že tam nebude za 5 let něco jiného. Tak to samozřejmě je potřebné, to vyžaduje tento program taktéž. Ale není to tak, že by ta obec právě musela vynakládat velkou administrativní kapacitu na to, aby vůbec připravila, aby s projektantem složitě řešila vitální parametry té výsadby. Samozřejmě, pak když obec si to realizuje své pomocí, tak je potřeba, aby tam byl přítomen odborný dozor. A teď, když tady máme Vítka Hrdouška, tak možná bude některé věci buď oponovat, nebo bude říkat, ale takhle se to přece nedělá, protože on s těma zkušenosti ještě nepochybně řádově větší, než máme my. Nicméně zatím to funguje, takže ty zkušenosti jsou s tím dobré. A nebo si necháme rádi poradit, jak to vylepšit, anebo s každým projektem se taktéž učíme. Takže budeme velmi rádi za vaše náměty a nabídky projektů z jednotlivých obcí, které už třeba buď máte připravené, nebo o něčem uvažujete, a tady vidíte kontakt na kolegyni Smolíkovou, která by s váma pak asi nějakým způsobem zkoušela jakoby asi probrat, jestli je to reálné, jestli náklady budou takové, že ten projekt se ufinancuje, jestli vlastně je to vhodný typ projektu pro tady tento program. Já jsem si
Já jsem si nepovšimla, že tam už jsou vlastně nějaké dotazy. Vítek může zkusit se ptát sám, ale právě se tady ptá, jak se ty obsetové výpočty dělají a jestli tu službu můžou oni využívat. Ale Vítku, zkus to, když tak posledně teda to moc nebylo slyšet. Haló? No, slyšíme, ano, perfekt. Dobře, děkuji. Já vás všechny zdravím. Škoda, že málo účastníků, které téma je pro matky. Bohužel teda tohle moc neslyším. Není to slyšet moc, nebo téměř. Není to slyšet, haló? Je to lepší? Je to lepší, no. Je to lepší? Ano. No tak, až tak mi opravoval připojení, tak snad to bude lepší. Já slyšíte mě? Ale asi takhle to fakt nejde. já tomu vůbec nerozumím, co říkáš, já se omlouvám. Nejde to možná to srozumět. No. Tam, kde by mohl být lepší signál. Jenom jsem se chtěl zeptat. A ty výpočty od vás. Znakovou řeč bohužel neumím teda. Vítku, prosím, napiš to do toho chatu. My tomu fakt, ani když jsem zesílila si zvuk, tak to nějak není moc slyšet. Tady vlastně některé dotazy už Vítek jako napsal. No. Ano, je rozdíl, jak velký strom je a kde se sadí. Počítá se s rychlostí růstu a životností různých druhů, ano. Nicméně my jsme poměrně konzervativní, protože samozřejmě to, že ten strom tam vydrží 100 let, si můžeme myslet, ale není to ani zdaleka zaručeno. To je jako ta zkušenost taková je určitě, a na jihu Moravy teď zejména, protože tím, jak byly ty suché roky, tak předpokládám, že aspoň co mám zprávy, tak ty výsadby mnohdy odcházejí, protože část těch stromů prostě uschne, aniž by člověk to mohl ovlivnit. Nebo prostě je to problém, jako aspoň co mám jako zprávy třeba od kolegů, kteří tam sází. Takže my to počítáme poměrně konzervativně. A když se počítá jako množství emisí, které ten strom pohltí za 60, většinou těch, řekněme, u ovocných stromů, tam se počítá těch 60 až 50 až 60 let. A musí to být samozřejmě extenzivní, že jo, vysokokmeny, aby ty stromy fakt něco vydržely a neodešly prostě za chvíli pryč. A u těch stromů listnatých, dlouhověkých, se počítá většinou 70 let. A ta filozofie je taková, že sice počítáme 70, samozřejmě dub tam může být 400 let, ale podívejte se, kolik máme v krajině, nebo 300 letých dubů, je tam opravdu malinko, takže je super, když některý strom tam vydrží déle, jako budeme v to samozřejmě doufat, ale nemůžeme si to myslet, nemůžeme říct, jo, tak my tam napočítáme těch emisí tolik a tolik, protože ty stromy vydrží 120 let, tak bude tam třeba 10 tun, to prostě nelze. Je potřeba aspoň započítat s nějakou základní i úmrtností těch stromů, i s tím, že třeba některé stromy tam nevydrží. Takže ono se tomu říká, je to ten vlastně buffer, jo, že vlastně reálně by mohlo těch emisí být v ideálním případě více odčerpáno. Nicméně musíme i tady zachovat princip nějaké předběžné opatrnosti nebo reálnosti a počítat prostě s nějakým odchodem a s počtem stromů, které třeba nedožijí nebo budou ve špatném stavu a tak. Takže to je k tomu dotazu tady. Jo, tady ještě něco teďka nového. Výsadby je potřeba 3 roky udržovat. Ano. Jo, to je dobrý. Tak děkuju za tady to doplnění. Ano. Máme to sledovat nastavu na 5 let v tuto chvíli, aby jsme se opravdu ujistili, že to jako funguje. Ale myslím si, že i pak v budoucnu, i třeba po 10 letech, budeme s tou obcí chtít být v kontaktu, nebo třeba se tam bude začít realizovat ještě jiný projekt. Jo? Že ta spolupráce se už jednou naváže a když víme, že to funguje, tak je to vždycky už jednodušší spolupracovat s obcí, kde už víme, jak a co, než navazovat nové partnerství. Nicméně my teďka právě jsme ve fázi, kdy určitě přivítáme i nová partnerství s obcemi. Takže určitě neváhejte psát aj na uvedený e-mail, a mrkněte se na ten web, offsetujeme. Je to spíš pro menší projekty, pro takové komunitní, pro obec, která má třeba 500 nebo 1000 obyvatel, nemá ani projektanta, nebo nemůže si zaplatit drahou projektovou přípravu, nebo podat si žádost o dotaci, protože je prostě z různých důvodů. Je to složité asi, jak jsem jako zachytil. Takže
Takže ano, snažíme se vykrývat to tam, kde opravdu ten přínos je maximální, náročnost je administrativní nízká a pomůže to tam, kde třeba současné dotační tituly úplně nefungují vždy nejlépe. Takže vy té obci vlastně poskytujete i nějakou službu, jakože jí pomůžete ten projekt nastartovat. To je jedna věc. A druhá věc, která mě hodně zajímá, je právě ta druhá strana. Jak oslovujete nějaké podniky třeba, aby offsetovaly, což podle mýho názoru je jako největší přínos tohoto projektu, že ty stromy prostě lidi mají rádi a jsem přesvědčená, že ty iniciativy k sázení stromů se ujmou, ale důležité je, aby také byli ochotní prostě, když jedou na dovolenou, tak opravdu si to třeba kompenzovat nějak. Tak. My té obci, pokud ta obec nemá nikoho, kdo je znalý těch výsadeb a kdo třeba jim navrhuje nějaké výsadby, tak my té obci jsme schopni poskytnout nějakou základní součinnost, nějakou konzultaci. Obec většinou má nějakou představu, řekne, tady třeba nám chybí stínu volejbalového hřiště, například ve svatém Jilu pod Skalou. Tady bychom potřebovali ke kapličce, kde jde chodník, ale kolem je jenom tráva, aby tam prostě byla alej. Tak se nás zeptají takhle a my řekneme ano, je výborné, takže vy jste prostě obec, která má nějaké okolí, má nějakou zeleň nebo nějaké druhy, které v té morské výšce a u vás vlastně v tom vašem typu krajiny se vyskytují, takže vám tam doporučujeme tady tyto stromy. Nakonec on někdy stačí selský rozum a když ta obec vlastně má kolem sebe nějaké prostředí a vidí, že tam oni mají, tam oni prostě jim tam rostou lípy a rostou tam dlouhodobě a funguje to, tak oni sami přijdou s tím, že by tam třeba rádi lípy. Řekneme, ano, můžete tam mít lípy, mělo by to fungovat. Takže je to formou konzultace, není to formou, že bychom jim to projektovali, to opravdu ne, nejsme ani projektanti, ani by to nebylo samozřejmě kapacitně a finančně možné. Takže to je ta první otázka. A druhá otázka, jak vlastně se stane to, že někdo chce offsetovat. Je to běh na dlouhou trať, my jsme vlastně mezi roky 2015 a 2018 realizovali všeho všudy, nebo 2017, tři offsetové projekty. Protože byly první tři uvědomělé podniky, mezi nimiž byla Skanska a Vitana, které prostě měly prostě představu nebo už vnímali ty trendy. Skanska třeba, protože je národní a je to dcera, která prostě pak už samozřejmě reaguje na ty trendy, které jsou a které přicházejí z těch zahraničních dalších poboček nebo z té centrály. Ale ono se to naštěstí dost jako změnilo a vyvinulo, takže dneska už, když třeba si společnost, firma nechává stanovit svou uhlíkovou stopu, změřit si to nebo se to počítá sama případně, nechá se to někde ověřit u třetí strany, tak dost často uvažuje o tom, nebo někdy uvažuje o tom, že by mohla offsetovat nějakou většinou konkrétní třeba akci, konferenci. Třeba pojištěvna kooperativa offsetovala jednu svoji konferenci, kde se slétli ředitelé z duší celé Evropy, takže chtěli to nějakým způsobem odčinit nebo nějakým způsobem naopak pomoci tomu klimatu, aspoň nějak, když už teda ta konference byla. Takže taktéž podpořili jeden projekt a je to tak, že existuje navíc už teďka ten portál, tam může každý jednotlivec a přece on to povědomí se zvyšuje o ochraně klimatu, o tom, že to je důležité a že je možné a potřebné dělat opatření. Nakonec, když si člověk vypočítá v té kalkulaci moje CO2 svoji osobní stopu nebo nějaké své aktivity, cesty, nebo já nevím, vytápění, nebo já nevím, svého životního stylu jídla, bydlení, oblékání a tak dále, tak se mu tam nabídne možnost toho offsetu, když mu tam vypočítá ta nějaká konkrétní třeba půltunová nebo jednotunová stopa, nebo množství těch emisí, samozřejmě skleníkových plynů, tak postupně je to tak, že jako zahraničí je to už rozjeto poměrně velmi, tak u nás se to pozvolna rozjíždí, takže už je to tak, že teď je ta nabídka poměrně vyvážená. Ve smyslu projekty, které máme versus poptávka po těch projektech a spíš potřebujeme teďka hledat projekty nové a nějakým způsobem se bavit o tom s těmi obcemi, které by měly třeba zájem, takovým způsobem se zapojit. Takže proto i tady asi to téma je teď aktuální. Nahlédla jsem na ten web, vypadá to opravdu velice zajímavě. Můžeme si tam opravdu spočítat jak vlastní uhlíkovou stopu, tak třeba uhlíkovou stopu nějaké akce, což si myslím, že
zvláště při akcích, které nějak souvisí s životním prostředím, není úplně od věci. Už jsem byla na několika mezinárodních konferencích, kde opravdu počítali stopu třeba každého člověka, který přiletěl letadlem a potom to nějakým způsobem tedy vykompenzovali. Pak je ta akce, má taky nějaký label, že to je prostě nějak eticky založená akce a vypadá to dobře i vůči těm účastníkům. Tak moc děkuju. Tak já nevím. Ještě tady vidím jeden dotaz, kde se dá sehnat dnes prezentovaná příručka od Mirky. Tak online je to v tom odkaze, ale samozřejmě fajn, když to má člověk vytištěné, zatím ty brožury ještě jsou, je hodně nová, takže se ještě nerozebrala. Když se zastavíte v kanceláři CI2 na Botičské 4, tak tam... Petře, pokud je máte k dispozici, můžeme si je vyzvednout a toho 22., kdybychom měli mít závěr to setkání tohoto, že bychom jim tam účastníkům pár nabídek. V nějakém počtu kusů si myslím, že kolegové to určitě poskytnou, já to tam zkusím jim to tam jako předat tu informaci. Dobře. Pak domluvím. Děkuji, my zároveň poskytneme ten odkaz nebo i tu publikaci v PDF-ku do našich materiálů k tomuto vlastně cyklu seminářů, je to v Moodlu, takže to tam potom bude všechno k dispozici. A teď vidím, že tam ještě jedna, to je to spíš poděkování, tak já nevím, Petře, máš ještě tedy co říci nebo? Je to asi vše, co jsem chtěl. K tomu nějakým způsobem sdělit a předat, aby to třeba mohlo sloužit vám k tomu, že vám to pomůže nějaké aktivitě, ať už jsou to ty, které jsem prezentoval z té příručky, anebo ty, že tam bude třeba offsetový projekt, který má tam příjemný prostředí a současně to pomůže klimatu. Takhle to bude konkrétně propojeno z hlediska množství emisí CO2 i těch financí. Moc děkuju. Já teďka tam ještě dám tedy odkaz na ten náš Moodlový kurz, kdyby někdo chtěl, zapomněl, kde jsou všechny materiály. Doufám, že se mi to podařilo. Nevím, možná, že ne, takže ještě jednou. A jinak Petře, ti moc děkuju. Vůbec jsem já taky děkuji vám za pozornost. I když jsi náš kolega vlastně, tak jsem nevěděla, že děláte takový obrovský projekt, který určitě jde mimo hlavní záběr toho, co se očekává od nás jako od pracovníků výzkumné instituce, což si dovedu představit, že tedy je velká zátěž. Se na tom projektu podílím a samozřejmě jsem hlavním hýbatelem, to já jsem tam spolupracovník, takže asi tak. Super, tak jo. Takže ještě jednou znovu děkuju všem, zvu vás tedy na ten závěrečný meeting, který intenzivně připravujeme a doufám, že tam bude víc než 5 lidí a jinak se loučím a to je asi všechno z mé strany. Taky děkuji, těším se na spolupráci, případnou možnou dopřeji. Mějte se krásně, že se vám tam daří. Děkuji, nashledanou. Děkuji.